Je to otázka, která nás všechny děsí. Co se stane, když zemřeme? Do našeho života náhle pronikl strach. Někteří lidé tvrdí, že viděli druhou stranu. A otevřelo se to, jako by se protrhla látka reality. Už to nejsou oni, už neexistují v prostoru a čase. Jsme přesvědčeni o tom, že konec života není ještě dobře prozkoumaný a mělo by se tomu věnovat víc úsilí. Znamená smrt konec? Byl to opravdový zázrak. Nadpřirozeno. Život po životě. Okolí Koblence, Německo. 19letá Kristýna Steinová vypomáhá jako učitelka v mateřské školce. Do práce jezdí každý den stejnou cestou. Ale brzy se vydá na jinou cestu. Na cestu, která ji dovede až na pokraji smrti. Z vraku ji vyprošťují hodinu a půl. Bylo to zlé. Měla ošklivě protrženou aortu. Nastalo masivní vnitřní krvácení a je skoro zázrak, že ji do nemocnice dopravili živou. Operovali jsme blízko u srdce, abychom zastavili krvácení. A v tom jsme ztratili puls. Na druhém konci světa v americké Virginii si rodina Alexandrových projde svým vlastním peklem. Tehdy v neděli večer jsme si říkali, že na Ebena asi jen něco leze. Třeba taky chytil chřipku. Nedělali jsme si z toho hlavu. Trochu kašlal, ale na chlazení jsme byli všichni a pak šel normálně spát. Neurochirurg dr. Eben Alexander se však probudil s bolestmi, které rozhodně neodpovídaly obyčejnému nachlazení. Když jsem se potom šla nahoru na něho podívat, měl záchvat. Svíjel se v křečích a celý se třásl. Povídám, řekni něco. Ale on už nebyl schopný slova. Tak jsem hned zavolala pohotovost. Naložili ho do sanitky a odvezli do nemocnice. Měl už tak silné křeče, že ho muselo držet 9 lidí, aby mu mohli zavést infuzi. Pak doktor Alexander upadl do hlubokého kómatu. Bylo to těžké. Pamatuji si, jaké to bylo, když jsem poprvé přišel do nemocnice. Velmi dobře si vzpomínám, jak jsem ho tam prvně uviděl. Místnost nebyla vůbec osvětlená. Šel jsem blíž k němu a pak jsem se konečně zastavil. Vypadal, jako by mu z obličeje něco vysálo život. Celou dobu byl v kómatu, ale jednou, když tam byl i náš kněz, tak jsme ho slyšeli vykřiknout. Pomoz mi, Bože, pomoz mi.
Řekla jsem knězi, on promluvil. To byla jeho poslední slova. Výsledky testů potvrdily, že se jedná o vzácnou formu bakteriální meningitidy odolnou proti antibiotikům. Je ironií osudu, že tahle nemoc napadá mozek, na který se doktor Alexander specializuje. Byl v takovém stavu, že mu dávali jen 1-2% šanci na přežití. Ale ani přežít nebude stačit. Jeden z doktorů mi řekl, mám vážné obavy o jeho mysl. Znamenalo to, že jeho tělo by mohlo přežít, ale jen ve vegetativním stavu. Jeho osobnost by se vytratila. Hodně jsem pak plakala. Byla to pro mě nejhorší chvíle toho týdne. Byla to záhada, protože do něho ládovali dávky vysoce účinných antibiotik, která však vůbec nezabírala. Určitě jsem si myslela, že se z toho nedostane. Eben Alexander se pomalu odebírá vstříc smrti. Smrt je většinou určitý proces. Nejde o vyhraněný časový okamžik. Většina lidí si pod pojmem smrt představuje okamžik, kdy odumře mozek. Tehdy umírá člověk ve vás. A právě tenhle okamžik se nedá klinicky přesně stanovit. Život nakonec vyprchá. Dochází ke stavu, kdy je nulový krevní tlak. Krevní tlak nelze stanovit a zastaví se dýchání. V té chvíli srdce ještě někdy vykazuje nepatrnou elektrickou aktivitu. Umírající pak obvykle ještě zalapá po dechu. A nakonec se na monitoru objeví rovná čára. Tehdy se člověk běžně prohlašuje za klinicky mrtvého. Existují ale případy, kdy je pacient prohlášen za mrtvého a pak se nějakým způsobem znovu probere k životu. Takže musíme být velmi opatrní, než někoho prohlásíme za klinicky mrtvého. Tělo doktora Alexandra je udržováno při životě díky dýchacímu přístroji, ale meningitida už mu vážně poškodila mozek. Nejhorší pro mě asi bylo, když přišla sestra, zvedla mu víčko a posvítila mu do očí. Nebyla tam žádná reakce. Zornička se ani nepohnula. A to bylo hodně špatné. Zornička na ostré světlo normálně reaguje tak, že se stáhne. Je to důkaz, že ovládá funguje. Jeho zorničky nereagovaly a to znamenalo, že bakterie už napadly i tyto odolnější mozkové struktury. Rodina se dozvídá, že u doktora Alexandra nastala mozková smrt. Bitva lékařů o Kristýnin život v Německu se taky zdá být prohraná. Srdce odmítá naskočit. Už za pár minut jí odumře mozek. Snažili jsme se jí nahodit srdce defibrilátorem. Podali jsme jí několik léků. Pacientka ztratila mnoho krve. Její orgány už to nezvládaly. Mysleli jsme si, že ji nezachráníme. Kristýnino srdce přestalo být a mnozí by ji považovali za mrtvou. Ale přesto se zdá, že se něco děje v její mysli. Pamatuji se, že jsem se v té místnosti vznášela pod stropem. Viděla jsem se, jak ležím na operačním stole. Viděla jsem chirurgy a slyšela jsem, jak spolu mluví.
Panoval tam pořádný rozruch. Došlo mi, že se rozhoduje mezi životem a smrtí. Vědci, kteří se snaží pochopit stavy blízké smrti, se zaměřují na obsah podobných zážitků. Společným prvkem zážitku blízké smrti je zaprvé takzvaná mimotělní zkušenost. V té chvíli osoba vidí a slyší, co se děje kolem ní, ale z nějakého vyvýšeného místa mimo její tělo. Tyto osoby často popisují, jak viděli doktory, kteří se je zoufale snaží oživit. Opouští tělo, ale je s ním ještě ve spojení. Vychází na cestu, která vede z tohoto života do toho, co bude po něm. Mimo tento život. Neumím přesně popsat, jak jsem se z polohy, kdy jsem létala pod stropem, dostala na to podivné místo. Nacházela jsem se ve světě, který celý zaplavovalo velmi teplé a jasné světlo. Kristýnin pocit, že se nachází v nebi, je známý fenomén. Lidé, kteří se dostali do stavů hraničících se smrtí, často popisují nadpozemsky krásné prostředí a často mluví o nebeské říši. Vypadalo to jako na zemi, ale všechny barvy byly mnohem jasnější a příjemnější. Byla to nádhera. Zem byla jako bavlna, velmi měkká a teplá. Vím to, protože jsem byla bosá. Měla jsem nádherné, světle modré šaty. Připadalo mi to divné, protože takové šaty nemám. Nedařilo se nám jí srdce nahodit. Léky a elektrošoky nezabíraly. Uchýlili jsme se ke krajnímu řešení a poskytli jsme jí ruční masáž srdce. Ale nepodařilo se nám obnovit krevní oběh. Vzpomínám si, že jsem se dokonce modlil k Bohu a prosil jsem, aby nám pomohl, protože jsem si myslel, že tu mladou dívku už nedokážeme zachránit. Severní Amerika, Virginie, Lynchburg. V nemocničním pokoji, kde leží doktor Alexander, zbývá taky už jen špetka naděje. Ale pak... Pátý den, v pátek, jsem cítila, jako by mě stisknul ruku. Pokoušel se otevřít oči. Bylo to něco neuvěřitelného. Otevřel oči, pak mu z úst vytáhli trubici a on začal dýchat sám. Lékaři nám řekli, že tam zasáhla nějaká jiná moc. Nevěděli jsme, co máme dělat. Jen jsme se těšili z toho zázraku, že je tu s námi. Příbuzní si však brzy uvědomují, že zázrak nezázrak, něco není v pořádku. Když jsem s tátou mluvil, tak jsem hned od začátku věděl, že je něco špatně. Působil skoro jako zombie. Prostě to nebyl ten stejný člověk. Nebyl už takový, jaký předtím. Byl sice zpátky, ale s hrůzou jsem se musel ptát, kým teď vlastně až do konce života bude. Vážně se to na něm tolik podepsalo? Evropa, Německo. V německém městě Koblenz se Kristýna propadá hlouběji a hlouběji do svého zážitku blízké smrti.
Slyšela jsem, jak mě někdo volá jménem. Podívala jsem se tím směrem a spatřila, jak ke mně přichází dva lidé. A byli mi povědomí, i když jsem je ve skutečnosti vlastně neznala. Byli to mý prarodiče. Oba je znám jen z fotografií, protože umřeli už velmi dávno. Není nic neobvyklého, že lidé, kteří byli na pokraji smrti, popisují, jak se během zážitku potkali a okamžitě poznali své zesnulé příbuzné nebo někoho, kdo měl k jejich rodině blízko. Někdy to bývá i dávný předek, který zemřel před tím, než se narodili. Najednou jsem si uvědomila, že jsem v nebi. Věděla jsem to, protože jsem se tam setkala se svými zesnulými prarodiči a už od dětství jsem přece věděla, že mrtví jdou do nebe. A jaké jiné místo by to tedy mohlo být? V těchto nadpozemských nebo nebeských říších se lidé často setkávají s příbuznými, které vidí tak, jako je znali na zemi. Je tu však jeden důležitý rozdíl. Přestože někdo z nich byl například v okamžiku smrti zdevastovaný chronickou chorobou, v zážitku blízkém smrti je vždycky naprosto v pořádku. Kromě mých prarodičů jsem v davu poznala ještě dva další lidi. Oba byli dost nemocní a pak zemřeli, ale v nebi vypadali zdravě. A stejně na tom byli všichni ostatní, které jsem tam viděla. Vypadali šťastně a usmívali se na celé kolo. Takže jsem pochopila, že všichni mrtví se dostanou na moc příjemné místo. Kristýnina vize nebe působí uklidňujícím dojmem. Doktor Alexander si v komatu taky prošel svým. Jeho zážitek se však s Kristýniným nedá srovnat. Dostal jsem se do podzemního světa. Všude to vřelo a bylo tam bláto. Obklopovala mě špína a bláto. Nic takového jsem v životě neviděl. Ani nevím, jak bych to popsal. Nemám proto slova. Hluboko pode mnou se ozýval takový hluboký, monotónní zvuk, jako od nějakého stroje. Zřetelně jsem vnímal kořeny. Černé, tenké kořeny. Připadalo mi, že to trvá několik let. Bylo to nekonečné. Doktor Alexander na pokraji smrti zažil něco mnohem temnějšího, než popisují ostatní. Jen malé procento lidí vnímá zážitek blízké smrti jako něco strašného a bojí se, aby se to neopakovalo. Nevíme, proč se někteří lidé na pokraji smrti cítí dobře a jiní mají děsivé zážitky. Asi to vůbec nesouvisí s jejich životním stylem ani s jejich vírou. Ve chvíli, kdy se lékaři snaží zachránit Kristýně život, nastává v jejím zážitku blízkém smrti prudký zvrat. Často se zmiňují o tom, že s ostatními mluvili o svém návratu do pozemského těla. Děda s babičkou mi řekli, ještě nenastal tvůj čas. Musíš se vrátit zpátky a splnit všechno, co tě v životě ještě čeká. Konečně se mi podařilo nad trhlinu v aortě umístit svorku a zaznamenali jsme slabý krevní tlak. Pak jí začalo znovu bít srdce. Pomocí transfúze a medikamentů se nám podařilo stabilizovat krevní oběh. Znovu jsem se viděla na operačním stole a slyšela jsem, jak doktoři křičí: dokázali jsme to, to děvče je zpátky. S prarodiči jsem se loučila s pláčem, protože jsem s nimi chtěla v nebi zůstat.
Operace trvala, počítám, tak 2 hodiny. Kristýna byla stabilizovaná, ale neměli jsme tušení, jestli jsme to stihli včas a zda neskončí s poškozeným mozkem. Pamatuji se, že Kristýna tehdy plakala. To je dost zvláštní. Pacienti se totiž z narkozy normálně neprobírají se slzami v očích. Kristýna se opravdu zotavila a tvrdí, že měla zjevení. Vím, co jsem prožila a jsem přesvědčená o tom, že to nebyl sen. Nebyl to žádný sen. Můj zážitek blízký smrti byl skutečný. Tak už i já mám pacientku, která tvrdí, že viděla, jak jsme na operačním stole zoufale bojovali o její život. Je to neuvěřitelné. Popisovala to přesně tak, jak se to opravdu stalo. Nebe existuje, i když to věda neumí dokázat. Není jenom v mých představách. O zážitku blízkém smrti podali svědectví miliony lidí. Zážitek blízký smrti můžou vyvolat různé okolnosti. Jednou z běžných příčin je třeba nějaká srdeční příhoda. Následují automobilové nehody, nemoci, operační komplikace. Vezměte si například pacienty, které oživovali po srdeční zástavě. 10 až 20% z nich popisuje zážitek blízký smrti. Z výsledků výzkumu doktora Longa vyplývá, že skoro všechny zážitky blízké smrti jsou příjemné. A jen malé procento z nich, jako v případě doktora Alexandra, začíná jako v pekle. Nic takového jsem v životě neviděl. Ani nevím, jak bych to popsal, nemám proto slova. Nevím, k čemu na tomto světě bych to přirovnal. Bylo to jen temné, bublající podsvětí, plné nějaké hnusné pěny. Zážitek doktora Alexandra se však náhle mění. A pak... z ničeho nic se tam objevila blikající melodie světel. A otevřelo se to, jako by se protrhla látka reality. A já jsem z té temnoty vyplul do nádherného svěžího údolí. Byl jsem tečkou na křídle motýla. Z vlnících se barevných mraků, které kontrastovaly s temně modrou až černou oblohou, ke mně doléhal nějaký zborový chorál. Nejkrásnější vzpomínku mám na ten nepopsatelný pocit blaha a bezpodmínečné lásky. Scénu prostupovala božská přítomnost a celou svou bytostí jsem vnímal, že tam jsem, abych se toho hodně naučil. Ale ještě jsem neměl zůstat. Prý se tam však vrátím. Hodně lidí, kteří se po podobném zážitku vrátí zpátky mezi živé, je překvapených, jak silná je ta láska ve své podstatě. Podle mě je ale důležité, že se o tento zážitek můžeme podělit. I když náš jazyk je v tomto směru chudý a nedokážeme to přesně popsat. Koma z něho neudělalo lepšího věřícího, ale určitě se z něho stal duchovnější člověk. Eben Alexandr a Kristýna Steinová málem zemřeli. Díky svým traumatickým zážitkům se mohou řadit mezi skupinu vyvolených, kteří jsou přesvědčeni o tom, že nahlédli do života po smrti.
Podobnost těch příběhů je zarážející. Hlavní roli v tom, proč se lidé zabývají myšlenkou, zda existuje život po smrti, je skutečnost, že smrt je součástí náboženství. Smrt je určitě nedílnou součástí náboženství. Značnou měrou zasahuje do jeho vývoje a ovlivňuje náš postoj k posmrtnému životu. Influencing what we think and how we feel about life after life. Kultura, ve které žijeme, nás ovlivňuje už od narození. Jednomu vědci se možná podařilo nahrát mozek, ve kterém právě vznikla představa zážitku blízké smrti. Pracuji jako lékař na jednotce intenzivní péče. V nemocnici se staráme o ty nejtěžší případy. Máme tu pacienty v kritickém stavu. Někteří z nich jsou na tom tak zle, že jim nedokáže pomoct ani lékařská věda a ti pak bohužel odejdou. Hodně nám záleží na tom, aby naši pacienti neumírali v bolestech. Podáváme jim tedy přiměřené množství léků, tlumících bolest. Abychom se ujistili, že naši pacienti v rámci možností netrpí, často používáme EEG, kterým zjišťujeme, jak jsou na tom svědomí. Když pacient umírá, úroveň vědomí měřitelná EEG postupně klesá k velmi nízkým hodnotám až na nulu. Teď už pacientka nedýchá a v podstatě můžeme konstatovat smrt. Monitor však po smrti zaznamenává záchvěv mozkové aktivity. Dostáváme se k hodnotám, které vykazuje člověk, který je při plném vědomí a normálně s vámi komunikuje. Tyto záchvěvy trvají 2 až 3 minuty. Chtěl bych vás upozornit na to, jak je zvláštní sedět u pacienta, který je sice prohlášený za mrtvého, ale jeho mozková aktivita zaznamenaná EEG odpovídá aktivitě bdělého člověka, který s vámi hovoří. Jedná se o velmi zarážející objev. Reakce jednotlivých lékařů, ostatního nemocničního personálu a sester na tuhle skutečnost se rozcházejí. Někteří to považují za dost strašidelné a neví, co si o tom mají myslet. Hodnoty měřené EEG se zvyšují v okamžiku, kdy pacientův tlak klesne na nulu. U pacienta s normálním tlakem jsme něco podobného ještě nezaznamenali. Předpokládáme, že pacienti, které se podaří oživit, si tuto situaci můžou vybavit a interpretovat ji jako zážitek blízký smrti. Tenhle výzkum by podle mě mohl vést k domněnce, že pro tento fenomén by mohl existovat jistý fyziologický základ a není to tedy jenom výplod jejich fantazie. Doktor Alexander s tím nesouhlasí. Teď už je přesvědčený o tom, že naše vědomí může fungovat mimo naše tělo. Zažil to sám, když byl v kómatu. Mám akademické vzdělání a přes 20 let jsem působil jako neurochirurg na významných pracovištích. Čím déle jsem byl v oboru, tím méně jsem si uměl představit, že by vědomí mohlo existovat po mozkové i tělesné smrti. Protože jsem se domníval, že bez podpory mozku nemůže vědomí prostě fungovat. A pak jsem to zažil na vlastní kůži. Podstatné je, že na to v mém mozku tehdy nebylo místo. Podle doktora Alexandra mu meningitida navodila stav blízký smrti. Meningitida slouží jako dokonalý vzor lidské smrti, protože napadá celý povrch mozku, díky kterému je člověk člověkem. Horní vrstva mozku, neokortex, ovládá naše myšlení a řeč.
Tohle jsou snímky ze 3. dne mé hospitalizace. Vidíme, že nemoc zasáhla celý povrch mozku. A těmito závity pronikla i hlouběji. Lépe je to vidět na tomhle průřezu. Doktor Alexandr je přesvědčený o tom, že měl vědomé myšlenky, přestože meningitida vyřadila jeho mozek z provozu. Během toho týdne u mě meningitida deaktivovala celý neokortex. A nebylo tedy možné, abych ty neuvěřitelné a bohaté zážitky prožíval uvnitř svého mozku. A to mě vede k závěru, že plného vědomí lze dosáhnout i zcela nezávisle na mozku. Doktor Alexandr i Kristýna se shodnou na tom, že zážitek blízké smrti ovlivnil jejich postoj k víře. Čína. Jedna žena z Hongkongu však tvrdí, že díky zážitku blízkému smrti a následným vizím u ní nastaly zázračné fyzické změny. Anita a Dani Muržajniovi byli svoji 7 let a pak se jim oběma navždy změnil život. Stalo se to v dubnu 2002. Na levé klíční kosti jsem si nahmatala bulku a šla jsem k doktorovi, aby se na to podíval. Udělali biopsii. Výsledky přišly za 3 dny. Seděli jsme spolu v nemocniční čekárně. Pak vyšel doktor, zamířil si to rovnou k nám a řekl, že podle výsledků testů se jedná o Hodgkinův lymfom, tedy o určitý druh rakoviny. Zůstala jsem jen tupě zírat. Byla jsem úplně mimo. Do našeho života náhle pronikl strach, jaký jsme ještě nezažili. Za 3 roky a 10 měsíců se můj stav dost zhoršil a rakovina prostoupila do celého těla. Chemoterapii jsem odmítla, protože moje nejlepší kamarádka a manželův švagr zemřeli právě v průběhu chemoterapie. Měla jsem pocit, že je chemoterapie vlastně zabila. Anita volí alternativní léčbu, ta však nezabírá. Zavodnily se mi plíce, dýchala jsem pomocí kyslíkového přístroje. Na pokožce se mi dělaly otevřené léze. Nevážila jsem ani 40 kilo, protože svalovinu stravovala nemoc. Začala jsem se vyrovnávat s faktem, že umřu. Anitin čas se rychle krátil. 2. února 2006 jsem se neprobudila. Onkolog mi řekl, zbývají posledních pár hodin, noc už nepřežije. Pokud někomu chcete zavolat, udělejte to hned. V té chvíli mě přepadl takový pocit. Bylo mi tak zle, jakoby ze mě někdo vysával život. V noci ležela Anita bez hnutí, ale její mysl pracovala na plné obrátky. Měla jsem pocit, jako kdybych vstoupila do nějaké jiné dimenze. Uvědomovala jsem si skutečnosti, které daleko přesahovaly můj nemocniční pokoj. Anita Muržaniová si na posmrtný život jasně vzpomíná. Vnímala jsem přítomnost své nejlepší kamarádky, která umřela na rakovinu. Cítila jsem se provinile, protože jsem s ní nebyla v posledních dnech jejího života. Nesnesla bych pohled na to, jak umírá, když jsem se tehdy sama potýkala s vlastní nemocí. Když jsem se s ní setkala v té jiné říši, pochopila jsem, že mě bezmezně miluje a že mi rozumí. Hodně se mi ulevilo, protože naprosto chápala, proč jsem u ní nebyla. Bylo to neuvěřitelné. Měla jsem na výběr.
buď se vrátit, nebo vykročit vstříc smrti. Nejdřív jsem tam bez rozmýšlení chtěla zůstat, protože mi tam bylo moc dobře. Ta říše byla tak nádherná. A taky jsem se nechtěla vracet do svého nemocného těla. Ale pak se něco stalo. Najednou mi tak nějak začalo docházet, že když se vrátím zpátky, tak se velmi rychle uzdravím. Nejlepší kamarádka mi naznačovala, vrať se a neboj se žít dál. Tehdy jsem začala otevírat oči a probírat se z kómatu. Byl to asi jeden z nejhezčích okamžiků mého života. Skákal bych radostí, byl jsem nejšťastnější člověk na zemi a v celém vesmíru. Ale Anetino tělo je stále promořené rakovinou. Pořád jsem mu opakovala, že budu v pořádku. Vím, že budu v pořádku, neboj se o mě. Samozřejmě jsem zareagoval jako jistě miláčku, ale uvažoval jsem jako doktor a měl jsem strach, že došlo k nějakému poškození. Byla přece tak dlouho bez kyslíku. Anetina situace se začíná zajímavě vyvíjet. Přestože si všichni mysleli, že jsem v komatu, já sama jsem si to neuvědomovala. Vnímala jsem všechno, co se kolem mě dělo. Když přišel doktor, hned jsem ho poznala. Byl dost překvapený, protože jsem mu začala popisovat, jaké procedury se mnou prováděly a byl z toho úplně vedle. Ptal se, jak to víte, vždy jste byla v komatu. Když začala popisovat, jak vstoupila do jiné dimenze, okamžitě mi to začalo vrtat hlavou. To přece nemůže být tak docela normální. Avšak ne tak docela normální se mění na zázrak. Všechny to hodně překvapilo. Během 4 dní se moje nádory zmenšily o 70%. A po 3 týdnech všechny testy prokázaly, že už v těle nemám žádnou rakovinu. Lékařská literatura popisuje, že spontánní ústup zhoubných nádorů je velmi vzácný. Vyskytuje se přibližně v jednom ze 100 000 případů a ústupem se zde míní jen zmenšení nádorů. Aby rakovina kompletně vymizela, je ještě vzácnější. Po uzdravení mě prohlíželo několik lékařů a každý z nich přišel s jiným vysvětlením. Doktoři, kteří mě léčili, měli pocit, že na tom mají svou zásluhu. Já se domnívám, že na mém uzdravení mělo hlavní podíl mé změněné vědomí. Jakmile jsem si uvědomila, kdo skutečně jsem, věděla jsem, že se uzdravím. Anita Muržaniová, Kristýna Štajnová a Eben Alexandr. Všichni stáli na pokraji smrti. Avšak uzdravili se a jsou přesvědčeni o tom, že nahlédli do života po smrti. Bylo to naprosto neuvěřitelné. Když jsem o svém zážitku mluvil s ostatními lidmi, měl jsem pocit, jako bych jim něco připomínal. Něco, co mají uložené někde hluboko uvnitř. Současná vědecká argumentace život po smrti popírá. Je to hodně ezoterické téma, obklopené silným pocitem strachu a nejistoty. Avšak není v tom vůbec žádná věda. Ať už jsou tyto zážitky skutečné či ne, určitě ovlivňují reálný svět. Život po životě nám dává naději. Psychologické studie prokázaly, že lidé pak mnohem lépe snáší rány, které jim život udělí. Smrti už se nebojím, ale neznamená to, že by mi bylo jedno, jestli umřu zítra. To vůbec ne. Těším se, až umřu ve stáří, protože vím, že po tomhle životě následuje něco jiného. A viděla jsem to na vlastní oči. A to je pro mě
nádherný a uklidňující pocit.